Dámy a pánové, vítejte zpět u hry FIFA 18 u mý ligy a Premier League. No a jdeme pokračovat dál, máme tu třetí zápas a dozvíme se teda proti komu budeme tentokrát hrát. A je to Leicester, tak hrajeme doma, sobota 26. srpna 2017 a mrkneme, jak to tady vypadá, takže Leicester má 6 bodů jako my a je tam Chelsea, Crystal Palace, Stoke City 4 body. Pak je tam Watford, West Bromwich, Brighton, Bournemouth, Liverpool, Tottenham, Swansea, West Ham, Manchester City po 3 bodech. Pak je tam Huddersfield, Everton, Newcastle po bodě a Southampton, Burnley a Arsenal po 0 bodech. Tak. Tenhle ten zápas bude důležitý, protože musíme vyhrát. Statistika týmu tam to asi měnit nebudu a zkusím se podívat tady. Tady bychom to mohli trošku změnit takhle, ty hráče. Takže Ibrahimoviče bychom mohli teda dát místo tady toho obránce, takhle to přehodit. A tady bych teda Mkhitaryana přehodil s Ibrahimovičem, to bych pak vystřídal Michaela Carricka. Nevím, jestli to mám nechat, já tam asi nechám Pogbu. A to by asi mohlo takhle stačit, takže tady dáme uložit změny, ano. Můžeme mít aspoň klid, že to takhle máme krásně uložené. A ještě můžu říct, děkuji za vaši podporu v předchozích videích, no a nezapomeňte se podívat na předchozí zápasy a na všelijaký let's play, který tam mám na mém kanále Abaddon.cz, takže na YouTube se podívejte, nezapomeňte dát like, odběr a hlavně taky se podívat na Twitch, tam budou živý streamy, takže určitě se těšte, brzy začnou a doufám, že mě budete podporovat, takže děkuji moc a jdeme teda zahrát ten zápas. Takže jsme doma. Hráče připravený mám, jsou odpočinutý na další zápas a vystřídáno mám, Ibrahimovič tam je, takže jsem s Ibrahimovičem zatím spokojený, vždycky střelil aspoň branku, takže dokázali jsme vždycky věc 1-0 díky Ibrahimovičovi. Oh. Ty vole, tyčka. Tak jdeme na to, nebudeme trénovat. Hi there, a Premier League game for you today. I'm Martin Tyler and to call the action alongside me, Alan Smith. This is the pitch of dreams. Today's game, Manchester United against Leicester City. Manchester United! Manchester United line up today. Number one, David De Gea. Number 25, Antonio. Podívejte se lidí, kolik fanoušků přišlo. Plný stadion. Number 17. Well, he could be the star turn in this game. Two in his previous match. A clear danger man for the opposition. Number 8, Juan Mata. Number 10, Zlatan Ibrahimovic. And one thing to look out for from this team today is the way they try and win the ball back within seconds of losing it. Yeah, and they don't do it individually. They get backed up by a teammate. They hunt in packs. And you've got to do that. You've got to do it with discipline. City have made one change. Kasper Schmeichel starts in goal. Riyad Mahrez plays Schmeichel with Brian, on the flanks. So a couple of strikers for them at the front end of the team. Ty musí být připraven na útočníka. Nebo který dal Vardy, ten dal dvě branky. Takže musí mohl hlídat. They'll be looking for another win. They played so well last time out. It was an away victory against Swansea City. Yeah, the result never looked in doubt in that. Budeme začínat první poločas rozehrávat. Andre Mariner. And a check on the referee. Budeš pískat správně a dobře, že nebudeš nadržovat. Dámy a pánové, je to tady. Poločas je odstartován a hlavně zápas dnešní. Zahájen od rozhodčí zapískal jeho oblíbenou píšťalku. Brně.
Daley Blind, Eric Bailly. Good forward play from them. Pogba. Pogba, Matic. Blind. O, oh, pozor, Ibrahimovic, jo, dobře, vybojoval stále Manchester United, Mata. Antonio Valencia. Valencia. Pěkná střela z voleje, ale nad branku. Výborně. Mata. Nemanja Matic. Is Daley Blind onto the attack now. Ibrahimovic a přišel o balon. Krásně můj obránce sebral. Teďka může Lajkáste dopředu. Riyad Mahrez. That was a chance. Offside. To really get in at the goalkeeper running off the defender, but he's run offside. An easy one for the linesman. He was a good couple of yards. Ano, Manchester rozehrává rychle, tady Blind. Pěkná přirávka do běhu, krásně tady Mata. A nabíhá mu tam Lukaku. Bude to rohový kop první v tomhle zápase. První rohový kop, Matic. První střela tady vidíme, voleje, ale šlo to nad branku. A to byla velká děloba, velká bomba jako blázen. Pogba bude rozehrávat rohový kop. Výborně, a golman Schmeichel byl na správném místě, kde měl být. Nenechal balon proniknout za své záda. Výborně. Manchester může znova dopředu. Tady je Lukaku. Pěkná přihrávka. Ale střela špatná. Jak mu to nesedlo. Příští zápas by mělo být na City. Stoke City, takže... No, nevím. To Stoke City, ono dokáže překvapit. Uvidíme. Skoro Ibrahimovic, že tam nespracoval. Pogba. Ibrahimovic. Zkouší to vystřelit, ale střela zblokovaná. Bude to out pro Manchester United. Vazovat bude Blind. Má tady Rashforda. Rashford, krásná přihrávka. Pogba, Ibrahimovic, ne Matic, pardon, omlouvám se. Znova Matic, Ibrahimovic, Lancaster dobře brání. Teďka může rychle pozor útok Vardy, ten střelec z dvou branek. Krásně, dobrý obranný zákrok. Pogba. Matic. Tady Blind a pozor, krásně. Na Rashforda. Pěkný centr, kde je Lukaku. Aj. Dobrá lavička. A dobrý centr. Musa, pozor na Musu. Dobře, je to rohový kop pro Lancaster, první. Teďka to bude velmi nebezpečný rohový kop, určitě já to cítím v kostech. Corner's taken. Dobře.
Lancaster bude vyhazovat obraném pásmu Manchester United. Krásný odkop. Hlavně, že to nebyl rohový kop. Další. Musa. Ibora. Ibora střílí a tam De Gea připraven. A zase nepovedený hod. Jamie Vardy. Able to cut that out with some sharp movement. Výborná přihrávka se dobiju a tohle to stihne nebo ne? Ne, nestihlo to Maca, bohužel. Haha, to bude rychle odkop. Takže bude hazovat Manchester United a teďka mu tady nikdo nenabíhá. Jo, jo, máme tady Pogbu. Krásný centr! Tohle jsem měl zpracovat. Tohle golová příležitost, tohle situace. Krásná, tohle, ajajaj. Tohle to mělo být 1-0. Tady vidíme trenér nasranej, co to bylo za střelu, ty idioté. Budeš trénovat střely příště na tréninku. Máme tu 36. minutu, která nám běží. Stále 0-0 na Old Trafford. Valencia. Valencia dává na Pogbu, vrací zpátky. Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic. This could lead to a chance. It's good attacking play. Mata tam snažil se ještě získat balón. On tam překvapil a bude to out. Ne, nebude. Pogba. Pogba znova do běhu. Tam je Ibrahimovic. Stále Lukaku tam se snažil obkličkovat obránce, ale nevyšlo mu to. Marquez, Bacha. Dobře. Výborně Mata. Tam nabíjá výborně. Bacha, to nebude faul, nebude to penalta. O to čistý. Tady Valencia znova, zkusí Manchester United udělat další protiútok rychlej. Bude center, krásný center, to bude rohový kop. Tam, kdyby teďka neskočil Lancasterský obránce do toho centru, tak by tam Ibrahimovic asi dal góla hlavičkou. Balon byl přímo na něho. Výborně protáhl golmana. Škoda. Už se chystal ke střele. A teďka ještě měl balon Ibrahimovic, ale rozhodčí už zapískal konec prvního poločasu. Tak uvidíme, jdeme se odpočinout, jdeme do šatny a zkusíme trošku dát nějakou tu motivaci na druhý poločas. And it's taken. The goalkeeper comes out with a punch. Tak, na gól je 0-0, střely 6-1 vede Manchester.
Držení míče vede Manchester 62-38, zákroky 4-2 vede Leicester, fauly 0-0, žluté červené karty zranění 0-0, offside 1-0, Leicester, no jasně, vedou, udělali jeden offside, no a rohové kopy, tam je to 2-1 pro Manchester. Přesnost střel, tu jo, Leicester 100%, Manchester 33%, přesnost přihrávek zase, tam vede Manchester 79% a Leicester 60%. No a my jdeme zpátky, vracíme se na Old Trafford živě a jdeme pokračovat do druhém poločasu. Rozhodčí odpískal a jdeme na to. Jdeme se na to podívat, jdeme dělat nějakou tu akci hlavně, ať Manchester dokáže aspoň střelit jednu branku. Hrajou doma, tak snad jedna branka by mohla padnout. Out pro Leicester. Hazovat bude Fuchs. Oh, bacha na tady na to. Musa měl obrovskou šanci teďka. Even though he had to take it quickly, should have done better. Well, frustration from the manager, but by the same token, his team are playing well. They might have gone ahead there, but they'll get another chance. Odkop od branky, De Gea tam pěkně rozpálknul. Christian Fuchs. Fuchs. Jak často u míče. A hlavně v útoku. Played down the wing, keeping the wide attack going. Under some pressure, he shielded it well. It was good play until they got that challenge in. Výborná přihrávka, ale tam to asi nestihne, o škoda. Leicester City like to get the ball forward and they're doing it here. A obrovská chyba teďka. A že to je šikmo noha. Přidání Musa odchází z hřiště číslem 13 a přichází číslem 19 Slimani. No, já chci money asi, no, pohodě. Tak. Rashford, krásná přihrávka, ale bohužel nikomu. Znovu Rashford. Bude centrovat, pěkná přihrávka na Ibrahimovič, Ibrahimovič střílí, fantastický zákrok teďka. Rashford, snažil se přijat tady Ibrahimovi zase, ale tam byl u něho obránce, že ho zastavil. Dobře Rashford. Rashford je výborný fotbalista, dělá tam, získává balóny, snaží se střílet, snaží se běhat, takže to chválím. Matic. O, chyba. Obrovská chyba teďka, dobře. Ibrahimovic. Pogba. Manchester se nemůže nějak dostat. A to bude throw. 62. minuta, no a teďka jdeme střídat, teda vystřídáme nějakého hráče, vypadá to na Ibrahimoviče, tam dám Mkhitaryana a Rashford, no Mata. Je to těžké, ne, to jsem nechtěl. Kruci. Ne, zase chyba. Martiale, pojď sem. Nemůžu hned na Rashforda, a už. Tak dva hráče vystřídáme, jdeme zpátky do hry. Mata. Byla divoká hlavička. Výborně. Henrik Mkhitaryan. Sakra. Mkhitaryan. Ibora.
Špatná přihrávka na něho to přesně nebylo, ale nevadí. Mata. A škoda tam byl Lukaku, ale... Martial může dopředu. Pěkně na Mkhitaryana. Ta byla střela, byla zblokovaná. Obránci se tam pěkně prostřeli. Přes celou bránu, takže nenechali vystřelit. Obrovská chyba teďka. Wow. 71. druhá minuta nám běží, dámy a pánové. A teď máme střílení s číslem 11 Albrechtsen. Přichází s číslem 7 Gray, přichází do hry. Gray. Máme ještě jednoho hráče, kterého můžeme vystřídat. A já ho asi vystřídám, podívám se na to. Jak to vypadá, koho bych tam mohl teda poslat. Fellaini, Carrick, Herrera. Tam bych to mohl dát trošku jinak. Mkhitaryana dám sem a tady bych dal asi Michaela Carricka. Zkusíme Carrick, co zvládne teda, jestli to teda zvládne. Možná střílí branku, uvidíme. O, výborný centr. Lukaku. Lukaku stále drží balón. Krásně. O, málem byla klička. Málem se dostal Lukaku až k bráně, ke golmanovi. Nejblíž, jak se to dá. Dobře. Michael Carrick. Nabíhal tam, ale Martial. Lukaku jde bojovat. Pozor na tohleto. Máme tu 80. minutu. Pozor, obrovská chyba, tam teďka Lukaku měl obrovskou šanci. To Lukaku si nedostane prostě ke střele. Škoda, že to nebyl faul, aspoň by byl volný kop, přímý kop. Tohle bude vypadá asi na tenhle ten zápas, dopadne remízou asi. Pogba. Pogba, krásný centr. Pozor! Lukaku, obrovská šance hlavičkou, teďka mohl otočit nebo dát do vedení, dostat Manchester United, dát branku a podívejte na to, tohle se dává. Manchester United. Pozor, tady ten Vardy, ten je parchant. Co tam zamotává Manchester United, celý tým. Smysáta osmá minuta. Caused the defense any problems and certainly not the goalkeeper. And we're hearing there will be Škoda. Three added minutes here. 3 minuty nastavuje rozhodčí. Now this looks promising. It's with Mahrez. Now this is an interesting attack. In from Mahrez. Well, it looked a bad miss. I think the defender just put him off. Gray, bacha na něho. He had to take the shot quickly, the lad who was trying to score. Ty krás, vedle tyčky úplně, jak tam prošel ten balon. Obrovská chyba.
Ještě jenom jí střílet. Well, we've seen a few missed opportunities, and that's just one to add to the list here. It's not exactly been clinical finishing out there today. Konec, dámy a pánové, 0-0, takže máme bod. Dvě výhry, jedna remíza. Je to obrovská škoda, my jsme remizovali, jsme nevyhráli, ale uvidíme příště teda. Budeme se muset zlepšit a hlavně venku vyhrát zase, jinak nám týmy utečou. Ale Leicester, vlastně tam to bylo, jsme měli jsme stejně s bodama, takže... You've got to criticise on this occasion because he was really poor out there. No goal to show in what was a pretty poor draw as well for his side. And it's taken. The goalkeeper comes out with a punch. Takže tady asi nebudu moc, no já vám to řeknu, takže Manchester vyhrál na střely 9-6, střely na bránu 4-1, Manchester United vyhrál držení míče, já vám to ještě takhle ukážu, držení míče 57 Manchester United a Leicester 43, obrané zákroky Manchester 3 a Leicester 9, fauly 0-0, rohové kopy 2-1 pro Manchester United a přesnost střel. Tam vyhrál Manchester United 44-16 a přesnost přihrávek 78 vyhrál Manchester ku 74, takže dobrý. Škoda, že to nebyla branka, že byly tam obrovské šance, myslím 2, 3, 4, já nevím teďka přesně kolik, ale byly tam a je mi to líto, nebo štve mě to, že jsem prostě tu branku nemohl dát. A podíváme se na tabulku, Crystal Palace 9 bodů, Leicester Manchester United po 7 bodech, no a pak už se nám tam docela Brighton, Manchester City a Chelsea a West Ham po 6 bodech, Stoke, Everton 4 body, no a West Bromwich, Watford, Liverpool, Tottenham, Southampton, Swansea City, Bournemouth 3 body, Huddersfield a Newcastle po bodě a Burnley a Arsenal po 0 bodech, no nevím co je s Arsenalem, ale co budíš, je to jejich chyba. A nezapomeňte mi dát like, odběr, dámy a pánové, dnešní epizody bude konec, nebo je teďka konec, takže se omlouvám. Uvidíme se u další epizody, u dalšího zápasu, u čtvrtého zápasu, budeme hrát, to nevím, to si necháme překvapit. Takže se mějte, na viděnou, naslyšenou, čau, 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 čau.